Takže čau lidi, tady jdu udělat menší experiment. Dávám sem tyhle ty věci. Teď do toho vlezu. Počkejte chvíli. Čekat. A teď vyskočím a odbouchnu to. 3, 2, 1. OK, tak ta pozice, koukněte na to. Hustý. 2000 něco. 2050 něco. No tak to je hustý. Lidi, nezdá se vám, že já nějak jdu dozadu. Dobrý, je to dobrý. A až teprve teď jsme dopadli na zem. No tak tohle byl hustý experiment. Asi 50 sekund trvalo, než jsem dopadl na zem. Tak to bylo hustý. A koukněte, jak to zničil ten stroj. No, takže konec videa, takže čau. A napište nějaký pěkný komenty.